České středohoří. Krajinný a přírodní fenomén evropského významu a věhlasu. Podlouhlý masiv Českého středohoří nalezneme v Ústeckém kraji na severu Čech, zhruba mezi městy Louny a Českou Kamenicí. Jakousi osou dělící pohoří na dvě části je kaňon řeky Labe, který u Velkých Žernosek začíná známou Portou Bohemikou, branou Čech, a pokračuje Libochovanskou kotlinou podél Prackovic směrem k Ústí nad Labem a Děčínu. Východní Wernerická část středohoří je tvořena zvlněnými náhorními plošinami s údolími v úbočích a vystupujícími skalními suky. Pro západní Milešovské středohoří jsou charakteristické krátké hřbety, kupy a výrazné kužele. A právě Milešovská část je cílem našeho putování. Sídlí zde 27 obcí, združených do svazku Integro, zahrnující mikroregion západ Českého středohoří a Poohří. Při jihovýchodním okraji Českého středohoří u Lovosic jsou to Keblice, Lukavec, Siřejovice a Číškovice. A také Sulejovice, odkud pocházel rod kaplířů ze Sulevic, jenž po staletí ovlivňoval prosperitu a tvářnost Milešovské části středohoří. V sedle mezi vrchy Ovčínem a Lovošem nalezneme nenápadné, ale půvabné Vchynice. Zdejší kraj se dnes nazývá Zahradou Čech, ale ještě v 18. století byl nazýván Českým rájem. Litoměřická krajina se zaslouženě nazývá Rajskou zahradou Čech, neboť se v ní vyskytuje všechno, co je dobré. Má veškeré druhy nejlahodnějšího zahradního ovoce, její doliny se vlní obilím, hory jsou věnčeny révou. Litoměřicko lze spodobnit rohem hojnosti plným hroznů, jablek a ostatních plodů, jak je rok dává, včetně chmele a obilních klasů. Tento kraj může být v skutku nazýván obilnicí, vinným sklepem a rohem hojnosti české země. Tak pravil v roce 1679 jezuitský učenec Bohuslav Balbín v knize Rozmanitosti země české. Předpolím Českého středohoří je úval řeky Ohře. Jemuž jako strážce kraje dominuje hrad Házenburg. Je to vždy ohromující pohled. Tak to asi vydávali malíři Josef Mánes, Nikoláš Aleš či libochovický malíř Josef Zázvorka a Emil Fila, jenž jsem chodíval často ze zámku v Peruci přes nedalekou Evaň. Libochovice jsou městem od roku 1560. Mají řadu pamětihodností a významných rodáků. Ve světě město proslulo zejména jako rodiště fyziologa Jana Evangelisty Purkyně. Hojně navštěvován je raně barokní zámek s francouzskou zahradou a rozsáhlým anglickým parkem. Dnes je tu expozice vývoje šlechtického bydlení. V průběhu roku je tady k vidění mnoho zajímavého. Na jaře již proslulá výstava bonzají a při tradiční libochovické pouti módní přehlídky. To pro ty starší. Takže protože jsme všichni součástí evropských národů. Pro mladé je v městském parku přehršel pouťových atrakcí, pro jiné koutek ke sportu i odpočinku.
a řeka Ohře, ta skýtá radost všem bez rozdílu. A kdo chce relaxovat jinak, má rovněž možnost u tamnějšího malého nádraží. V Křesíně, pár kilometrů proti proudu řeky, můžeme vidět téměř nevídané. Ne. Chaty v příjemném prostředí můžeme vidět i jinde. Gotický kostel také, i když tento, zasvěcený svatému Václavovi, je vzácný. Ale v jeho sousedství tam se dějí věci. Však sebe mnozí chodí zdaleka. Ale ani zpěv při kytaře to není. Je to fotbalový mač, považte, muži proti ženám. V každém případě zvítězilo něžné pohlaví. Nechtějte ale vědět, jak vypadal konec utkání. Mnohé kšandy to nevydržely. Levou snad Křesínem a z Čechovy, nebo také krásné vyhlídky od blízké Peruce, obhlédneme západní výběžek Českého středohoří. Oblé kopce Uloun se postupně mísí s kuželovitými a pod nimi tušíme další obce Integra. Lipčeves, Měrunice, Želkovice, Děčany, Třebívlice, Dlaškovice, Lkáň, Jenčice a Třebenice. Do některých se ještě podíváme. A nelze jinak opět všudy přítomný Házenburg, tentokrát s obcí Klapí na Svahu. K východnímu úpatí přimyká se Slatina, vesnická památková rezervace s výjimečnou okrouhlou návsí. Připomínaná je k roku 1056 až 57. Má též slavného rodáka a úspěšně zde působí hyporehabilitační centrum Valde. Ve středověku obýval známý rod zajíců z Házenburka, který koncem 16. století přesídlil do Budyně nad Ohří. A to se už dostáváme do vlastní chráněné krajinné oblasti Českého středohoří. Je čas si říci něco o přírodních hodnotách. Na celém území chráněné krajinné oblasti, jež je výměrou přes 1000 km² druhou největší v České republice, se nacházejí 43 maloplošná chráněná území. Ta mají zvláštní ochranný režim a péči. Tak na Oblíku, kde hojně kvete hlaváček jarní, musí být, stejně jako na jiných lokalitách, porost pravidelně spásán ovcemi. Chráněná území jsou kontrolována i zkoumána. Zkoumá se flora i fauna. Za motýly se musí běhat. Zkoumat rostliny je příjemnější. A to je bělásek řeřichový, sameček. Ano, každý máme nějakou sbírku motýlů.
Na holém vrchu s čedičovými skalami najdeme vzácný koniklec otevřený, symbol chráněné krajinné oblasti. V jeho sousedství kvete jiný druh, koniklec luční. České středohoří je třetihorního vulkanického původu. Jeho dnešní podoba však náleží čtvrthorám. Tehdy získalo jedinečný reliéf působením vody a větru. Sloupcovou odlučnost Čediče nalezneme v odtěženém sopečném profilu na Radobíru. Dvojitou odlučnost Čediče, svislé sloupy s bochníkovitým rozpadem, uvidíme v bývalém lomu na úbočí Dubí hory. Kamenné slunce u bývalé cihelny nedaleko Hnojnic. S kamennými suťovými poli se setkáme na mnoha lokalitách. Při putování přírodou můžeme zažít mnohá překvapení. Město Třebenice leží na samém úpatí Českého středohoří, v mělkém údolí potoka Modly, jemuž vévodí hrad Košťálov. Právě jsme svědky oslav 110. výročí založení místního dobrovolného hasičského sboru. V Třebenicích si vůbec potrpí na tradice, však se také mají čím chlubit. 430 let městské výsady, vaření piva i lisování vína, 450 let ustavení krejčovského cechu, 300 let postavení nového pranýře a mnohé další. Vždy však vzpomenou na vlasteneckého lékaře a buditele prvního českého starostu, doktora Václava Paříka. Došlo i na svěcení praporu dobrovolných hasičů. Již si tu všichni považují. Však se hasiči také předvedli. Třebenice mají ve své historii více význačných osobností. Za všechny jmenujme fotografa Ladislava Emanuela Drahoše, sochaře Františka Petricha, kantora Karla Křenka či nedávno zesnulého malíře Františka Horu. Právo používat městského znaku Třebenicím náleží od roku 1423. Jde o pátý známý případ udělení městského znaku v Čechách a na Moravě. Za návštěvu stojí Muzeum českého granátu, zřízené v bývalém evangelickém kostele. Můžeme se seznámit s historií těžby českého granátu a výroby šperků. V muzeu se také konají pravidelné koncerty třebenického hudebního léta. Proslulým je bohatě zdobený kališnický kancionál, zpěvník vzniklý v Třebenicích koncem 16. století. A to se již dostáváme do centra milešovské části Českého středohoří a k nejvyšší hoře Královně Českého středohoří Milešovce. Nesla rovněž název Donnersberg, neboli Hromová hora. Na vrcholu
byla před více než 100 lety zřízena meteorologická stanice. Před námi se rozprostírá Velemínská kotlina s obcemi Velemín a Chotiněř. Pod Lovošem ústí z Opárenského údolí cyklostezka k přívozu do Malých Žernosek. Pod námi tušíme obce Prackovice a Litochovice, rovněž členy svazku Integro. Před námi vidíme jezero v Píšťanech a Lovosice. Výstup na Milešovku je sice namáhavý, ale stojí za to. Připomeňme si aspoň opakované návštěvy německého přírodovědce Alexandra von Humboldta ve 30. letech 19. století, který zde prováděl klimatická a geomagnetická měření a výhled z vrcholku označil jako třetí nejkrásnější na světě. Tímto směrem lze vidět lázeňské město Teplice, obec Bořislav, a poněkud schovanou obec Žima. Vzadu ústí nad Labem Kletečnou, Velemínskou kotlinu s Lovošem, vrchem Poreč a výhledem ku Praze. Přes Milešovský kloc a Táhlinu podél Lipské hory dohlédneme k Oblíku a Srdovu. Před nimiž lze tušit obec Lipčeves s významným románským kostelem a vpravo Měrudice s původně gotickým kostelem svatého Stanislava. K nejcennějším zdejším krajinářským hodnotám patří závěr Velemínské kotliny s Milešovským klocem, Lipskou horou, Táhlinou, Lhotou a Ostrým s obcemi Lukovem a Milešovem, jemuž dominuje barokní zámek postavený na skále v místě starší tvrze. Tento půvabný kout se středoevropsky unikátním reliefem úželů a kup neovulkanitů je jádrovým územím Českého středohoří a symbolizuje celou chráněnou oblast. Uprostřed mezi věncem kup a kuželů v údolí potoka Modly drží u Vlastislavy stráž okrouhlá věž hradu Skalka, připomínaného ve 14. století. Je to však místo s hlubší pamětí. Zde bylo působiště knížete Vlastislava, jenž stál v čele českého kmene dávných Lučanů, jak se o tom zmiňuje nejstarší český kronikář Kosmas. Zámek byl postaven koncem 17. století. Je zde vytvořena malá vlastivědná expozice a jsou zde pořádány výstavy malířů a fotografů českého středohoří. Pobýval tu také básník Svatopluk Čech a napsal zde své nejznámější dílo Ve stínu lípy. I odtud lze shlížet do kraje, ať k severu k Sutomi, na východ ke Košťálovu a Třebenicím, nebo na jih k Házenburku, kde lze tušit již navštívené Libochovice a Slatinu.
Obec Třebívlice je sídlem svazku obcí Integro mikroregionu Západ Českého středohoří a Poohří. Třebívlice jsou známy výskytem rubínového polodrahokamu českého granátu. Známějšími však jsou legendou o lásce velkého básníka a mladičké baronky, která zde sídlila. Ano, byli to Johann Wolfgang Goethe a Ulrika von Levetzow. Nechme se Ulrikou a její komornou provázet slavnostmi, však se jí přímo týkají. V roce 1999 uspořádala obec slavnosti k 250. výročí narození Johanna Wolfganga Goethe, z tého výročí úmrtí Ulriky von Levetzow. To bylo slávy. A velký průvod také. Bylo se na co dívat. České mažoretky a kapely se střídaly s německými. Radost pohledě. Slavnostní mši v barokním kostele svatého Václava celebroval litoměřický biskup Josef Koukl. Ten také požehnal novému obecnímu praporu. Otevřeno bylo i muzeum Ulriky von Levetzow v zámeckém parku. V sousedství muzea, o to asi baronka přišla, je dnes rybářská bašta a ne ledajaká. Co si vlastnoručně ulovíte, to vám připraví. No, co říkáte? Podzim je vyhrazen i myslivosti. To sem přijíždějí přátelé z okolí i zdaleka, i partneři z Německa. A nevadí, jestli se uloví hodně nebo méně. Odpočinek a občerstvení hned po první leči nechybí nikdy. A vždy to končí přátelským posezením poslední leči. Kraj Kup, Kuželů a Homolí zůstává za námi. Krajina se stmívá a v dřemčické hospůdce vrcholí poslední leč. Naše putování po krásných vyhlídkách českého středohoří končí. Jistě to nebude naposled. Vítejte v českém středohoří.